Stejná radost jako poprvé. Těšila jsem se sem a těším se stále. Představu asi mám, o čem se tentokrát budeme bavit. Myslím si, že jsem tady teďka za takový velvyslanec za zdravotní témata. Spíš přání zdraví, aby byl stále pozitivní a rozdával radost lidem. Trému asi nemám, jsem plná očekávání a zkrátka se těším. Děkuji moc. Děkuji moc. Taky.